Na jižním svahu pod Vyšehradskou skálou stojí historická budova dnešního Ústavu pro péči o matku a dítě více jak 100 let. Protože interiéry budovy zdaleka nemohou vyhovět současným požadavkům moderní medicíny, probíhá v posledním desetiletí její postupná rekonstrukce, která není ještě zdaleka u konce. Aby mohlo vzniknout moderní pracoviště prenatální diagnostiky, musí se uvolnit již nepoužívané operační sály, které byly funkční v době působení doktora Rudolfa Jedličky, zakladatele tehdejšího pražského sanatoria. Dnes tyto operační sály a přilehlé místnosti jsou nevyhovující a slouží pouze k uskladnění lékařských přístrojů a různého technického materiálu. Při slavnostním otevření nového pracoviště prenatální diagnostiky promluvil o problematice a průběhu stavebních prací také náměstek ředitele ústavu inženýr Zdeněk Kot. Dobrý den, dámy a pánové, já vás nebudu dlouho zdržovat, já vám řeknu pár slov o této investiční akci. Poděkuji zejména Ministerstvu zdravotnictví České republiky, který nám na tuto akci přidělal státní dotaci ve výši 3 milionů korun. Bez této dotace bychom nebyli vůbec schopni toto oddělení zrekonstruovat. My jsme k tomu přidali z vlastních zdrojů 1,5 milionu korun, takže celková akce stavební se vyšplhala na 4,5 milionu korun. Nám se tady ty stavební akce nedělají úplně jednoduše a lehce, protože je děláme za plného provozu. Nemůžeme jedno oddělení zavřít, přerušit práci, protože jednotlivé oddělení vlastně navazují jedno na druhé. Musím ještě podotknout, že tato budova je stará, je jí více než 100 let. A ty prostory, které nebyly zrekonstruovány, tak jsou vlastně ještě původní. Jsou tam původní rozvody, vody, elektřiny a všeho. Takže je to velmi náročné. My jsme, a musím ještě podotknout jednu věc, že jsme celou rekonstrukci a další rekonstrukce, které budeme dělat, děláme vlastně pod dohledem Národního památkového ústavu. To, jak se nám ta rekonstrukce povedla, či nepovedla, to uvidíte za chvilku na vlastní oči. Jsou tam úplně nové rekonstrukce vody, odpadu, silnoproudu, slaboproudu, je tam nová centrální přípravna a osazení klimatizační jednotky. Původní sterilní prostředí operačních sálů se proměňuje na drsné staveniště. Na svém místě zůstávají jen nosné stěny. Mění se členění prostoru novými příčkami a novými vstupy. Všechny původní historické rozvody se odstraňují, aby po 100 letech mohly být nahrazeny novými. Na stavbě se střídá mnoho profesí a to je jeden z důvodů, proč je organizace stavby náročnější než obvykle. Postup prací je sledován na pravidelných kontrolních dnech. Účastní se jich i zdravotní personál, který v nových prostorách bude pracovat. Jak práce postupují do finále, zdánlivě chaotické smyčky drátů se postupně rozplétají a mizí v drážkách pod omítkou. Koncové body elektrorozvodů se musí přesunout do míst, kde budou umístěny nové, moderní lékařské přístroje a počítače. V rozích původních operačních sálů, kde vznikají nové vyšetřovny, se začaly budovat pohodlné šatny pro pacientky.
kompletní nové prostory jsou připraveny. Zbývá jenom nainstalovat přístrojové vybavení. Jak to ale vypadalo, než byla rekonstrukce zahájena? Staré operační sály se již dávno před rekonstrukcí využívaly k jiným účelům. V jejich stěnách zůstaly původní vestavěné uzamykatelné skříně, sloužící k uložení lékařského materiálu a snad i operačních nástrojů. Některé historické detaily, například zaoblené dveře a jejich zárubně, byly při rekonstrukci zachovány a upraveny tak, aby mohly dále sloužit a nostalgicky připomínat dobu svého vzniku. Děkuji všem přednášejícím za jejich sdělení, děkuji vám za vaši výbornou pozornost. Dovolte mi, abych vás pozval na prohlídku toho rekonstruovaného oddělení a následně na malé poloští. Prosím. A již čekáme jenom na ten správný okamžik, kdy ředitel Ústavu pro péči o matku a dítě, docent dr. Jaroslav Fajrajzl, kandidát věd, přestřihne pásku. A všichni zúčastnění si půjdou prohlédnout zrekonstruované prostory nového oddělení prenatální diagnostiky. Jak vlastně vznikla myšlenka založit toto oddělení? Ústav pro péči o matku a dítě má bohatou historii prenatální diagnostiky. Již v 70. letech minulého století začal profesor dr. Antonín Cvinkr, doktor věd, společně s profesorem doktorem Janem Evangelistou Jiráskem, doktorem věd, rozvíjet diagnostickou metodu fetoskopie. Vedoucí lékaři měli proto snahu posunout prenatální diagnostiku na vyšší a zároveň modernější úroveň. Požádali jsme zástupce ředitele Ústavu pro péči o matku a dítě, docenta doktora Ladislava Kroftu, kandidáta věd, aby nám nové oddělení a jeho význam pro diagnostiku budoucích maminek více přiblížil. My se v současné době nacházíme na jedné z vyšetřoven oddělení prenatální diagnostiky. Oddělení jehož činnost je zaměřena na využití ultrazvukových vyšetření v rámci sledování vyvíjejícího se těhotenství u těhotných žen. Těch vyšetřoven v současné době na oddělení máme celkem 5 a od roku 1998, kdy já jsem nastoupil do Podolí, kdy jsem měl možnost tady začít pracovat, tak došlo k nárůstu z jedné vyšetřovny na ten stávající počet 5. Vedle ultrazvukových vyšetření, které probíhají na tomto ultrazvukovém oddělení a jejich denně mezi 80 a 100, zde probíhají ještě konzultace genetika. Genetik provádí konzultace v těch případech, kdy na základě ultrazvukového vyšetření, screeningového testu nebo na základě některých údajů z anamnézy ta pacientka potřebuje poradit, jak dál postupovat v rámci sledování jejího vyvíjejícího se plodu a v řadě případů jsou indikovány některé invazivní intervence. Hlavním cílem, který nás vedl k tomu, abychom provedli rekonstrukci toho oddělení, byla poptávka našich pacientů, aby ty prostory jednak lépe vyhovovaly těm narůstajícím požadavkům na větší komfort a abychom samozřejmě byli schopni reflektovat té větší poptávce, která v posledních letech po naší práci je. V souvislosti s rozvojem a otevřením Centra fetální medicíny, které bylo otevřeno v roce 2012 v letních měsících, se dramaticky změnilo spektrum vyšetřovaných těhotných. Zatímco například v roce 2012 jsme měli jenom 20 těhotných, které měly těhotenství s jednovaječnou vícečetnou graviditou, tak v roce 2015 už jich bylo 154. To znamená, dramaticky se změnilo nejenom počty, ale i složitost prováděných vyšetření, což
což sebou nese i větší nároky na vyšetřující, kteří musí dokonale znát tu problematiku jednovaječných dvojčat. Dále nám narůstají těhotné s problémem třeba brániční kýly, které rovněž koncentrujeme a které následně jsou porozeny podolí. Jsou sem posílány ženy nejenom z českých, ale i moravských částí České republiky a ze Slovenska. Celkem práce probíhá na 5 vyšetřovnách a my jsme museli nějakým způsobem tu práci v jednotlivých ambulancích rozdělit. Ta stávající situace je taková, že máme 2 ambulance, které pracují jako superkonziliární, to znamená, tam jsou 2 extrémně zkušení lékaři, kteří mají v naprosté většině případů atestaci spermatologie a fetomaternální medicíny, které znají dokonale tu problematiku rizikových těhotenství. Na těchto ambulancích provádíme vyšetření těch nejkomplikovanějších případů, to znamená hlavně jednovéčných dvojčat, dále sledování těhotenství ohrožených předčasným porodem, preeklampsí, což je jedna ze závažných komplikací probíhajícího těhotenství. A zároveň zde provádíme některá vyšetření, která potřebují zvážit, do jaké míry ta těhotná představuje závažné riziko a zda vyžaduje nějakou extrémní specializovanou péči. Tito lékaři, kteří pracují na těchto 2 ambulancích, zároveň provádějí i případné operační intervence, které jsou spojené s některými nitrogeložními patologiemi. Na dalších 2 ambulancích provádí vyšetření certifikovaní lékaři, takového spíš běžného charakteru, jsou to ultrazvuková vyšetření v prvním trimestru a ve druhém trimestru vyšetření screeningová a všichni lékaři, kteří zde pracují, mají potřebné certifikace, které zaručují vysokou kvalitu prováděné péče. A samozřejmě nesmíme zapomenout na ty nejmladší z nás, kteří jsou v rámci výukového procesu, kteří mají zde možnost pod supervizí pracovat na té poslední, 5. ambulanci a snažíme je dostat co možná nejrychleji na určitou dobrou úroveň znalostí, aby byli schopni nám pomoct s tím velkým obratem pacientů. To, co je enormně důležité pro naši běžnou denní a rutinní praxi, je spolupráce se zahraničními centry. Konzultujeme s nimi některé komplikovanější případy, které jsme dosud třeba neviděli, nebo kde potřebujeme poradit pro nějakou vážnější komplikaci. Spolupracujeme úzce s Centrem prenatální diagnostiky a fetální medicíny v Belgii a s barcelonským pracovištěm. S nimi v současné době pracujeme na 2 velkých studiích, které se týkají sledování těhotných s poruchou růstu během nitrogeložního vývoje. A ta spolupráce s těmito centry nám zásadním způsobem pomáhá jednak získat nové zkušenosti, dostat se rychle na vysokou úroveň poskytované péče a samozřejmě stát se součástí světově uznávaných týmů, což zásadním způsobem může zvýšit kvalitu poskytované péče. Prenatální diagnostika je týmová práce, která není založená na činnosti jednoho nebo 2 odborníků. V současné době zde vznikl excelentní tým, kde spolupracují lékaři a středně zdravotní personál při běžných vyšetřeních, ale i při některých složitějších situacích, které pomáhají usnadnit velice často složitou situaci těm budoucím maminkám, které sem přichází s nějakou těhotenskou patologií. Původní staré 4 vyšetřovny měly nedostatečný přívod elektřiny s kolísavým napětím. Přístroje se samovolně vypínaly a tím se zkracovala jejich životnost. Chyběla zde klimatizace a chodba před vyšetřovnami za neustálého proudění pacientek sloužila jako čekárna. Pacientky se neměly kde převlékat. Tato situace si proto vynutila rekonstrukci jiného, dostačujícího prostoru, který dnes otevíráme. Nově otevřené oddělení prenatální diagnostiky přinese komfortní prostředí pro pacientky i lékaře. Zároveň se navýší větší počet vyšetřených pacientek a hlavně v lepší kvalitě. Nové moderní ultrazvukové přístroje mají revoluční generaci sond, díky kterým dokáží zobrazovat vyšetřované tkáně ve vrstvách anebo vytvářet trojrozměrné obrazy.
Navzdory pracím na rekonstrukci a modernizaci interiéru ústavu, které musí probíhat za plného provozu, zůstává Ústav pro péči o matku a dítě i nadále špičkovým zdravotnickým zařízením a neustále poskytuje zdravotní služby v oborech gynekologie, porodnictví, neonatologie a také v řadě dalších komplementárních oborů. Od doby, kdy započala postupná rekonstrukce Ústavu pro péči o matku a dítě, se v něm hodně změnilo, ale zdaleka není ještě hotovo. Ústav má velmi dobře našlápnuto, aby mohl být celý zrekonstruován a pak bude představovat špičkové zařízení, a to nejen v České republice. Do té doby musí být ústav neustále připraven pro příchod nových nastávajících maminek. Vždyť vznikající nový život prostě nečeká.